Terence a Filip. Ohnivé prdele. A kurva, ty vole. Ano. A kurva, vole. V čem je kurva problém, vole? Ano. Mrdej tučňáka do ucha, ty buzno. Ano. Co je, seru na vás, já jdu domů. Ale zdržuješ tu frontu, kurva. Ale zdržuješ tu frontu, kurva. Posral. Drž hubu, Cartmane. Jo, já bych se taky z takový krávy posral. To omývám, mě neříkej tlust. Ty zasranej čuráku. Ili musíš najít klitoris. Klitoris. Seru na to, kurva. Vy lište mi prdel. Ano. Ano. Ty seš zasraná buzna, vole. Ano. Ano. Nejzmrdanější smrt ze všech. Kurva, kurva. Hovno. A kurva drát, vole. Zabili Kennyho. Parchanti. To je na piču. Co to je o smrde? Terence smrdí jako moje prdel. Já si jednou uprdla při natáčení Modré laguny. Do prdele s tebou. Vy jste čuráci. Nevěřím ničemu, co krvácí 5 dní a neumře. Klitoris. Kurva. Koňomrt. Velký oslý čurák. Čurák. Jsem Eric Cartman, nejtlustší čurák na světě. Pojď mrdát. Já, ta se ti líbí, co ty kurva? Vítá vás německé fetiš porno. Das ist mein Scheiße. Ty vole, on na ní sere. Je to Cartmanova máma? Das ist mein Scheiß. Kurva drát. Mami, Ano, broučku? kdybys byla v německém fekal pornu, řekla bys mi to? Jistě dobrou. Čurák, ty si myslíš, že jsi v dětském televizním pořadu, kde lízáš Barneymu kundu, co? K čemu je prdel?